Já si myslím, že každý sportovec by měl mít tu nejvyšší metu jako mistrovství světa a účast na něm. Já už jako chlapec jsem mal sen být ligovým futbalistou. Vrcholom všetkého bylo, že v 62. roku jsem byl nominovaný na mistrovství světa, které se odohrávaly v Chile. Když jsme odjížděli do Chile, tak jsme se dali do letadla na Ruzíně a každý říkal, co tam budete dělat, vy Srábkové. Nemali jsme žádné nádeje se dostat do finále. No, přijeli jsme tam bez nějakých opravdu velkých šancí. Oni si snad ty kufry tam nerozbalujte, protože hned se vrátíte. A sportovec tohleto těžko snáší. Dal jsem 3 prvé góly a dnes jsme dostali s tými gólmi až do finále. A vrcholom všetkého bylo, když můj gól, který jsem dal, nahlásili v novinách, že gól Španělom dal Trnava Štibráni. Tím, že se vlastně vyhrál ten první zápas v té skupině, tak se to všechno obrátilo. My jsme totiž byli neobyčajně vynikající partia. To byl pro nás ten největší úspěch v životě. Jsem rád, že jsem byl v tom kolektivu, protože to byli opravdu solidní lidi, perfektní kamarádi, který vás nikdy, si myslím, nesklamali. No bohužel, už je nás jenom 5. A myslím si, že to, že tady teď můžeme s vámi sedět a povídat si o tom, je velkým dílem zásluhou těch, co už tady mezi náma nejsou. Takže pozdravujeme.